teď sedím v poslední kupře limitované DCR, 799 aut. Tady máme číslo 431. Před náma 0-litrová oktávka v benzínu. Uvidíme, jak to pojede. Dneska je nějakých 32 stupňů, tak má kolem 54. V první jízdě to docela plavalo. I přes, jak se nad ním myšeliny, tak byly chvíle, kdy ty gumy byly prostě přehřátý. Ta trať je extrémně, extrémně vařící. Máme vjezd, kolik máme aut. Blbý je teď to, že se nám na trať míchají motorkáři, kteří jsou docela nebezpeční, jak oni pro nás, tak my pro ně. Protože vznikají taky neúplně hezký situace. Je to, že tady jezdíte s takovýma Porschákama a pak tady dojíždíte prostě absolutní plečky, které jedou hrozně moc pomalu a akorát vznikají nebezpečné situace a bouračky. Takže jdeme na to. Tak je to přesně tak za zatáčka vždycky. Pana Audi nás obrzdala nás. Jest tak. Jo.
jsou no. přesně ty situace, kdy se prostě úplně jako nemá předjíždět, ale prostě ty lidi se tam naserou. Taková zlehla sucha. Tady ta podělaná uchcena se nebrzdila, tak by to bylo úplně žuž, ale bohužel. Paťo, jeď ty vole. Tady to zatáčka je přesně takhle uhrnul a budu málem. Žijem.
Under Night, kámo! Ty p***o! Gratuluju! Ty králo! Under Night, ty vole. Páťa, pojď mě závistí. Ty pičo. Tak kde máme ty naše milovaný fanoušky? Tady jsou kucí. Je to tam, po 9! Dobrý, já nemám tohle. No, ani moc teplo není. Protože ring pod 9, no. To je nádhera.